Dámy a pánové, dobrý den. Tak já jsem si říkal, jaký úvod videa zvolit. A říkal jsem si, že si vezmu nějaké vycpané zvíře a ukážu vám jeho přední zuby. A nakonec jsem si říkal, uděláme to seriózně. Každopádně, pokud se BMW v minulosti něco opravdu povedlo, tak je strhnout veškerou pozornost na novou řadu 4. Diskuzní stavidla se otevřela, názorové proudy se přelívaly jako řeky, aby se nakonec setkali v stratolišti krve, kde si vyměňovali názory ti, kterým se design nové čtyřky líbí a ti, kterým se nelíbí. My se dneska v rámci testu nové čtyřky podíváme na ten vrcholný model, pokud pominu M4, který má model 440i. Budeme se zabývat jeho jízdními vlastnostmi, ale především budeme řešit jeho kontroverzní design. Vítejte. Said you needed a break and left with no heads up. I was strong for your sake, but it made my heart drop. Cause it's always been you and I. Give me one more try. This is messing with my mind. Not gonna lie, but I'll give you the space so you can figure this out. I've been losing sleep and it won't get better. I can't get my mind off of you. Days go by and I can't help but wonder if you think about me too. Don't you just hate it being away from someone you just wanna hold on to? It's driving me crazy, tired of waiting. I really hate being away from you. A kde jinde začít povídání o designu nové čtyřky, než právě v přední části, která je nejvíce kontroverzní. A musím říct, že ten můj názor je samozřejmě subjektivní, takže pokud nechcete ho slyšet, tak si stlumte zvuk a dívejte se pouze na záběry, které jsme pro vás připravili. A druhá věc je, důležité je asi to vidět přímo naživo. Potom je nejlepší si udělat obrázek a názor na tento design, protože mně se tohle to začíná asi v nějakém smyslu líbit, i když vám to hned vysvětlím. Co se mi asi hodně líbí, je tahleta maska, vlastně ty segmenty, které jsou integrovány do téhleté jedné mřížky. Líbí se mi tady prolis na kapotě se znakem BMW. A v podstatě ta maska celá je designována tak, že tady jsou nějaké horizontální linie, což jsou tahleta světla, která mimochodem v tomto zprovedení jsou laserová, mají takové modré elementy v sobě. A pak tady máme tu přední masku, která je v podstatě vertikální. Vertikální jsou potom také vstupy vzduchu do brzd. A z pohledu celkového designu přední masky se mi docela i zamlouvá, že ta registrační značka opticky odděluje tu velkou část těch ledvin. Já si myslím, že to není o tom, že by se mi to úplně nelíbilo, tady ta maska, ale je to takové příliš jako opulentní, takové moc křičící do světa, teď jedu já v BMW. To si myslím, že v tomhle tom nejsem úplně za jedno s majiteli, mnoha majiteli, byť to třeba není příklad majitele tohoto vozu. Tak, to by byla přední část, půjdeme se podívat na čtyřku z boku. No a z boku je to typická čtyřka. A já ještě chci říct, jaký je rozdíl mezi tou aktuální a tou minulou. Tahle ta aktuální čtyřka má ještě o něco zvětšený rozvor. A co se týče třeba posunu mezi trojkou klasickou 340i a mezi 440i, tak vězte, že čtyřka je posunutá ještě o 23 mm blíže k zemi. A pokud si objednáte M Sport paket, tak ještě o dalších 10 mm blíže k zemi. No a když se podíváte na ta kola 19 palců, já si myslím, že to je důležité zrovna u tohoto typu karoserie mít co největší kola, aby kryly ty podběhy, protože hlavně vzadu je ta plocha už obrovská, je velká a možná bych přivítal, kdyby BMW udělalo nějaké ty křivky o něco ostřeji. A nejkrásnější je čtyřka zezadu, pojďme se na ní podívat. Vypouklý nárazník, náznaky výdechu vzduchu, náznak sportovního spoileru a na každé straně jedna koncovka výfuku. To jsou hlavní atributy právě nové série 4. Ve verzi 440i je to opravdu zajímavé auto a mně se velmi, velmi ta zadní část líbí. Já jsem si vždycky říkal, že mým favoritem je v tomto směru RS5 zezadu, ale tady tohle to překonává prostě jednoznačně.
to auto vypadá opravdu nádherně. A jak vidíte, tak když rozsvítíte ta zadní světla, tak ta zadní světla jdou až někde k registrační značce. A mně se tady ten design strašně moc líbí. Ještě nahoře je náznak takového malého spoileru, takového lízátka. Když by si majitel tady objednal znaky, tak tady ještě najdete X-Drive znak a na druhé straně potom označení M440i. To je byla asi zhruba v kostce ten design toho auta ze předu, z boku a ze zadu. A my se nyní podíváme zase dopředu, otevřeme kapotu a podíváme se, co za motorizaci si pro nás bavorští připravili. Pokud máte doma BMW, tak jistě víte, že dvojitým vytažením páky uvnitř interiéru se otevře kapota, respektive připraví se k otevření, a na dvou teleskopických tlumičích už se otvírá pohled na to, co je pod ní. Je tam dvojitě přeplňovaný řadový šestiválcový benzínový motor, který dává maximální výkon 275 kW, tedy 374 koní, a kroutící moment 500 Nm, který je dostupný mezi 1000 a 900 otáčkami až po 5000 otáček. Takže velice plochá křivka kroutícího momentu. Jak vidíte taky, tak ten motor je posunutý co nejvíce na přední nápravu, tak jak už jsme asi zvyklí u bavorských. No a co se týče dalších parametrů, tak kdybychom si vzali výkon tohoto auta do reálných čísel, zrychlení z 0 na 100 proběhne za 4,5 sekundy. Ale mnozí novináři po celém světě naměřili u tohoto auta 4,3 sekundy. Maximální rychlost je elektronicky omezená na 250 km za hodinu. A ještě jedna věc, tento motor používá takzvanou mild hybrid technologii. Pro mild hybridní systém BMW jsou charakteristické tři důležité prvky. První prvek objevíte v městském provozu, kdy do 15 km za hodinu je schopno BMW zastavit a vypnout motor, takže dojezdy na křižovatky už v podstatě realizujete s vypnutým motorem. Takže v tomto autě už nehledejte žádné tlačítko start-stop, není tady možnost start-stop vypnout nebo zapnout, prostě ten systém tady funguje. My si o tom ještě vysvětlíme více v té jízdní části. A druhá věc je dálnice. Tam zase je schopen starter generátor až do 160 km za hodinu vypnout úplně motor a to auto dokáže potom plachtit stáhlých klesání třeba. A třetí věc je zajímavá v tom, že BMW v rámci Efficient Dynamics si dokáže určit, ta řídící jednotka si dokáže určit, kdy vlastně ten motor nejede v optimálních otáčkách a kdy nepracuje s tou maximální možnou účinností. A díky tomu potom připne ten starter generátor z vyšší otáčky. Starter generátor vlastně jako vedlejší efekt dobíjí akumulátor a tím se zvýší kompletní účinnost celého vozu. No a to je v podstatě asi k motoru všechno. Pojďme se teďka poprvé projet, řekneme si něco také o podvozku, jak pracuje a jak funguje. Podíváme se na okresní cesty. Tak, opouštíme Morávku, to znamená, to je místo, kde bychom si vyzkoušeli, jak se 440 chová na okresních cestách. Začínáme v takovém poklidnějším tempu, ale přesto jsem si všechno nastavil do režimu Sport Plus. A já bych jenom v téhleté v první fázi, než si vyzkoušíme o něco rychlejší jízdu, chtěl poznamenat pár informací o tom, vlastně, co tady je za podvozek. Už jsem to říkal, ten podvozek je snížený o 33 mm oproti klasické trojce a tím pádem je i níže posazené těžiště, jsou tady adaptivní tlumiče a zároveň jsou tady brzdy, které jsou M-kové, respektive M-brzdy, ale nečekejte tady to, co vlastně dostanete potom v M4 třeba. Tam už dostanete vrtané kotouče například, tady jsou ty kotouče plné, jsou větrané a jsou tady čtyřpístkové brzdy vepředu i vzadu. Co vás asi určitě zaujme nejvíc je, jak to auto maskuje rychlost. Tady se cítíte hodně odhlučnění a odstřelení, řekněme, od toho prostředí venkovního. A je tady velká, velmi silná izolace hluku a všeho, takže vy jedete 90 km za hodinu, ale máte pocit, že jste třeba v obci, že jedete 50. Takže je velice jako těžké to tady takhle udržet v rámci legálních limitů.
pro toto počasí je vhodné, abychom si vyzkoušeli také režim X-Drive, který je tady v poslední generaci, opět zadní náhon, k tomu připojitelný předek. A podle situace se rozděluje výkon toho auta mezi přední a zadní nápravu. Přičemž platí, že v případě, že si zvolíte sportovní podvozek, sportovní nastavení Sport Plus a dáte si ještě ESC stabilizační systém do polohy sportovní, tak je 80% toho výkonu přenášeno na zadní nápravu a to auto je velice hravé. No, když to máte nastaveno takto, to znamená teďka Sport Plus a stabilizační systém je nastavený na ON, to znamená, že je zapnutý plně a plně funkční, tak to auto působí až nečekaně přívětivým dojmem. Možná někomu bude chybět právě ta ostrost nebo ta hravost toho té zádě, ale BMW M440i to umí. Umí to udělat, ale musíte samozřejmě počítat s tím, že si vypnete stabilizační program. Potom už děje se vůle boží, samozřejmě v tom případě, kdy máte vypnuto kompletní stabilizaci a 85% výkonu jde na zadní kola, tak pochopitelné už, že musíte být buď dobrý řidič, anebo si musíte dát hodně velký pozor, jak to nepřeženete v zatáčkách. No. Tak. První takové seznámení s výkonem a s podvozkem. Je to, ten podvozek stvrdnul, ale zároveň je pořád si zachovává určitou míru komfortu. Se musíme brzdit. Teďka už jedeme opět takovými, řekněme, nelegálními rychlostmi lehce. Ta jistota toho podvozku, to, jak to funguje bez problémů, to mě teda opravdu až možná děsí, jako teda. Protože tady jsem měl před chvíličkou ještě při natáčení s SQ7 a tu zatáčku jsem měl velký problém jako vybrat. Tady to je samozřejmě o nižším těžišti, takže to funguje jinak a je to obdivuhodné, obdivuhodné. No, dojeli jsme na parkoviště na Morávku. Teďka bych to tady asi otočil a podíváme se na jízdu, která se spíše bude zaměřovat na zážitky s tím autem. A v určité fázi si můžeme přepnout i na externí mikrofon, který je momentálně. To je zajímavé teda. A externí mikrofon, který je momentálně umístěný vzadu. Zkusíme si brzdy. O, to má zátah to auto. Šestiválec je sametový, nádherný. Prostě líbí se mi to, jak to. Tam ten motor se mi vždycky líbil a tady ještě posílen na výsledných 374 koní. Nechám si tam třetí rychlostní stupeň stále v těch otáčkách. Přibrzdíme si a zase trošičku více do toho X-Drive se opřeme. Myslím, že je čas, abyste to auto slyšeli i zvenku.
chvějná stabilita. Já z pochopitelných důvodů nebudu vypínat stabilizační program. To bych musel jezdit několik dní na okruzích a snažit se to pochopit, jak funguje a co všechno vám dovolí a co ne. Ale právě, že cítíte tu opravdu tu jistotu v tom projevu. Prostě rychlost se nabírá automaticky sama, prostě to auto vystřelí dopředu s velkou rychlostí. Opět musíme brzdit, ale normálně je to až neuvěřitelné, jak to maskuje rychlost. Jedete nelegálními rychlostmi, ale nemáte ten pocit. Opravdu ten pocit tam není. Jsme na takovém kluském povrchu, je 11,5 stupně, tady mokro a listí, takže musím si dávat opravdu velký pozor. Jakoby se žádné velké drama nekonalo, já bych to teďka možná uzavřel s nějakým rezime. Obecně pokud jste v režimu Sport Plus, máte nastavený stabilizační program, tak to auto působí neuvěřitelně rychle, izolujete se od okolí docela. Je to takové hodně rychlé GTčko, není to úplně jako supersport, ale funguje to hodně, hodně jistě, sebejistě. To je bylo všechno. Jdeme se podívat na další kapitoly našeho dnešního testu BMW 440i. I've been thinking about you. I'm waiting for it all to come true. I'm longing to hear you say. Začneme povídání o interiéru BMW 440i tady u těchto sedadel. Protože jak vidíte, jsou sportovní, jsou nová a jsou teda naprosto fantastická. Mají dobrou boční oporu, jsou nastavitelná elektricky, mají paměťovou funkci a zase si můžete nastavit tady manuálně ještě opěrku pro stehna. Takže co se týče kvality sezení, musím říct, že BMW tady udělalo opravdu velký kus práce, zase posunulo tu laťku těch ergonomicky výborných sedadel zase na novou úroveň. A co je ještě důležité říci, nenašel jsem ceníku, možná mě když tak opravte diskuzi, nějaké individuální kůže tady. Máte tady možnost vybrat několik druhů kůží. Majitel si zvolil černou kůži, prošitou modrou nití. Vypadá to opravdu moc, moc pěkně, teda musím říct. Sedneme si za volant. Nečekejte ode mě nějaké komentáře, které se týkají posazu za volantem, protože ten je tradičně na velmi dobré úrovni. Jenom připomenu spíše, že BMW dělá volanty tím stylem, že na té levé straně dává veškeré funkce, které se týkají ovládání zvenku toho auta, to znamená tempomatu, toho, co vlastně funguje z hlediska dynamiky. A na té straně pravé potom dávají ovládání veškerých multimédií, infotainmentu a podobně. A každopádně před vámi se objeví kaplička přístrojů. Je to digitální virtuální přístrojový štít, který nabízí vlastně v podstatě jenom jedno zobrazení. Na jedné straně máte rychloměr, na druhé straně máte otáčkoměr s tím, že ty otáčky rostou opačně. Mně tady tohleto moc nevyhovuje, ale chápu jako svým způsobem tu grafiku, že uprostřed je většina důležitých informací, třeba i informace o navigaci, o různých dalších věcech, které se normálně by se tam nevešly. Bylo by fajn, kdyby BMW už přišlo, možná už se o tom mluvilo, že by BMW přišlo s nabídkou různých možností zobrazení, že by tam nebylo pouze jedno zobrazení. Uvidíme, jak to bude dále vypadat. Každopádně, pokud se na to zvyknete, tak vám to určitě vadit nebude. Co mi trochu více vadí, je, že i když nastavím ten jas těch přístrojů do maximální polohy, tak není to tak jasné, jak bych potřeboval. Ale opět je to osobní preference nějaká. No, když se podíváme dále na tu přístrojovou desku, tady je zakomponovaný displej infotainmentu. Zase je to něco, co se mi na BMW hodně líbí, protože ten displej netrčí někde do prostoru. A kromě toho,
na rozdíl od ostatních značek, které už dávají přednost, hodně touch ovládání, vy máte možnost si zvolit to ovládání. Můžete zvolit touch ovládání, můžete zvolit klasické kolečko iDrive, anebo můžete zvolit ještě ovládání gesty, například zvyšování hlasitosti a podobně. Takže to ovládání, intuitivnost ovládání, rychlost ovládání je na daleko vyšší úrovni, než třeba tomu je u jiných značek. Pěkně provedený středový panel, středová konzole. Tady je přihrádka, která je ještě osvětlena, nabízí připojení, bezdrátové nabíjení mobilu, USB-C port, dva držáky nápojů. Davírá se tímto způsobem a otvírání je na velmi vysokém standardu tedy. Řadící páka. Ta řadící páka BMW řady 4 nemá možnost si tady pořídit svarovského krystaly nebo něco podobného. Je to v podstatě tak, jak to je, nebo aspoň jsem to z ceníku nikde nenašel. A potom ovládání všech dalších funkcí, přepínání režimu Sport, Comfort, Eco Pro, Adaptive, Auto Hold, startování a další parametry. Nebudem se asi tím úplně zabývat. To je zhruba všechno, co týče interiéru. Ještě možná doplním možnost zvolit si linku, kterou chcete, tady ty dekory. Majitel tady tohoto auta má ten interiér celý v černém a mně se třeba jako líbí, že v podstatě tady tyhle ty světlé nebo respektive eloxované plochy velice dobře rozbíjejí tu černou jednolitou barvu. Ještě než se podíváme na zadní sedadla, tak vám ukážu jeden zajímavý detail, co jsou podavače pásu. Musím zavřít dveře. Vypadá to hodně dobře. No, takže teďka se podívejte na něco, čemu se říká harakiri. Dobře, takže sedím tady. Samozřejmě svažující se střecha znamená, že je to konec pro vysoké lidi. A já si jenom zkusím dát sedadlo na sebe. Teď se přisouvá elektricky, jak vidíte. A možná bys to mohlo už zastavit, už to zastavilo, naštěstí. Takže pokud si sedne tady nějaký člověk menšího vzrůstu, tak já jsem schopný tady sedět relativně v pohodě, ale pochopitelně tohleto už je špatně. Jo? Kdybych neměl hlavu, tak si myslím, že by to šlo a takhle to asi nepůjde. A jako zadní cestující si můžu tohoto sedadlo sám sklopit a připravit se tak na vystoupení. Tady to funguje čistě elektricky. A to je asi všechno. Půjdeme se podívat na poslední věc, než budeme jezdit, a to je zavazadlový prostor. Stáváme se k zavazadlovému prostoru 440, v tomto případě elektricky ovládané zadní dveře a nějaký prostor pro zavazadla tady je. Oficiální údaj říká, že toto auto má 445 litrů. Vy si můžete sklopit zadní sedadla a sice páčkami zde, ale tím je vlastně jenom odjistíte, takže abyste je sklopili, tak musíte znovu do interiéru a ty sedadla schopit. Jinak se mi líbí, jak ten zavazadlový prostor je řešený. Jsou tady kapsy, je tady hodně velký prostor. Je to opravdu dělané tak, aby se tam vešlo co nejvíce věcí, pokud to vůbec chcete u čtyřkového bavoráku řešit. Zavřeme zavazadlový prostor a půjdeme zase jezdit. Podíváme se do města, kde si nejdříve vyzkoušíme parkování a potom vyjedeme na dálnice, kde vyzkoušíme spoustu dalších testů, které jsou součástí mých videí. Jdeme na to. Tak přátelé, nacházíme se ve městě v dost nepříznivých povětrnostních podmínkách. Nicméně úplně první test, což je takové trochu netradiční, bude parkování na nějaké místo, protože si chci vyzkoušet, jak auto parkuje, jak se zase vyvinuly kamery v BMW. A my si najdeme nějaké tady místo třeba vedle tohoto auta, vedle Seatu. Tak, tady vidíte, jak to auto parkuje. Zase úplně po vzoru těch klasických BMW teďka z posledních let jsou tady dva náhledy, jeden takový ten, řekněme, z vnějšku, z výšky, řekněme, a druhý je klasická parkovací zadní kamera. Já si můžu na každou tu kameru kliknout a můžu se podívat na obraz v dané oblasti, nebo v tom daném pásmu, v tom daném sektoru. Je tady taky asistent couvání, my jsme si ho vysvětlovali už v několika záběrech, na X5 jsem ho vysvětloval. Jde o to, že když zaškrtnete toto políčko, tak můžete jet nějakou dobu směrem rovně, nebo jakkoliv jinak, a to auto si pamatuje přesně,
kde jste jeli. My si to můžeme vyzkoušet. Tak, teďka já vyjedu z té řady tady. A jak vidíte, tak tady se počítají metry. A auto si pamatuje přesně tu dráhu, kterou jelo. Tak, jak vidíte, nemusím se dotýkat vůbec volantu. Asi zpomalíme si. A to auto si bude pamatovat přesně, kudy jelo. Až do té části 0,0 metrů. To znamená, není to asistent parkování, je to vyloženě asistent jízdy dopředu někde. Tak, a je dokončeno. Asistent souvání je vynikající funkce, když třeba jedete do nějaké jednosměrky nebo do nějaké uličky, kde prostě máte problém potom vyparkovávat a je zpátky. Asistent souvání vám to umožní, protože sleduje přesně trasu, kterou jste jeli dopředu, tak vlastně sleduje i dozadu. Jak už jsem říkal, v té statické části v tomto autě není start-stop. To znamená, že tam ten systém prostě není ve smyslu jeho možného zapojení nebo opět vypnutí. Máte ho vždycky aktivní, takže pokud se pohybujete do rychlosti řekněme 15 km za hodinu, tak to auto je schopno vám vypnout zcela motor. Samozřejmě musí splnit některé podmínky, pokud máte režim Sport Plus nebo Sport, tak v tomto případě ten systém není aktivní a motor je zapnutý neustále. Máme 15 km za hodinu a už vidíte, motor je vypnutý. Musím říct, že naprosto neznatelně, což je velice důležité pro nás teďka, a opět se připojili. Jakmile pustíte brzdu, tak okamžitě se připojí ten motor, což je fajn. Takže pokud má ten systém mild hybrid nějakým způsobem fungovat a musí fungovat z hlediska nějakých restrikcí nebo doporučení Evropské unie nebo nařízení, tak ať funguje takhle, protože je to neznatelné, vy to nepocítíte, a když sundáte nohu z brzdy, tak se okamžitě ten motor nastartuje. Asistent jízdy v pruzích je velmi dobře, kvalitně, graficky upraven. Moc se mi to líbí, teda musím říct. Už jsem to říkal v testu 330 nové. To auto jako funguje, co se týče podvozku, naladění, nádherně. Máte tam neochvějnou jistotu. Je to takový ten přesně ten typ podvozku, který mám rád, to znamená ne už příliš vyměklý, ne příliš houpavý, myslím v tomto autě, a ne až příliš zase tvrdý. Je to takový tvrdý podvozek, který ale z vás nevytřese duši. Je to fajn. Převodovka i ve městě, i tady na připojovacím koridoru na Rudné ulici, tak funguje bezvadně, žádné prodlevy tam nejsou, když potřebujete zapojit ten výkon toho motoru, tak i ten mild hybridní systém, který pomáhá dalšími 11 koňmi, tedy 8 kW, vám jistě přispěchá na pomoc a pomůže vám ke zlepšení akcelerace a vůbec těch schopností vozu. Jedeme 98 km za hodinu a dostaneme se rovnou na dálnici, to znamená z města pojedeme na dálnice. Takže za chvilku vás přivítám na dálnici D1 směr Praha. My si můžeme vyzkoušet v rychlosti 130 km za hodinu první test, a to je hlučnost toho auta, ale berte to hodně s rezervou, protože tady opravdu prší tady a ten povrch není, to znamená, abych klidně 0,7 decibelů dal dolů. Jo. Uvidíme, jak se nám to ukáže. No, je to 65,4 decibelů, já 0,7 decibelů dám dolů za to, že jedeme v dešti a na mokré vozovce. A tuto hodnotu si zapíšeme do naší tabulky.
Jinak v obecné rovině je tady klid a ticho, ale co slyším docela, nevím, jestli nepříjemně, ale co prostě slyším oproti třeba, nevím, kdybych jel v 5, nebo oproti tomu, co jsem slyšel v BMW řady 7, které jsem řídil nedávno, tak tady slyším více jako hluk od těch pneumatik. Vyloženě ty pneumatiky, to znamená, je tady takový ten hukot, takový zvláštní hukot v nějaké frekvenci, který mě docela ruší. Ale co se týče třeba aerodynamického hluku nebo vůbec motoru, tak to neslyším vůbec, ale co se týče aerodynamického hluku, tak je tady téměř ticho a je to velice dobře utlumené auto. Na svou třídu tedy určitě. Dalším testem bude test asistenčních systémů. Výborné je, že všechny asistenční systémy, to znamená řízení v pruzích i tempomat, zapínáte tady tímto tlačítkem jedním. Před námi je kamion a dokonce i piktogram je ve tvaru kamionu, což je hodně zajímavé, teda musím říct. Když si vezmu, jak ty systémy jako reagují, jak jsou napsané. Teďka už mě BMW vyzývá těmi žlutými šipkami nebo těmi čárami tady, ať si převezmu řízení, stačí, když se jenom dotknu, má to kapacitní volant, stačí, když se jenom dotknu toho volantu. No, teďka zkusíme rychle zrychlit jako na dálnici. X-Drive funguje vynikajícím způsobem. Zrychlil jsem okamžitě. Paráda. Opravdu jako pokud chcete vyřešit nějakou dopravní situaci, tak BMW 440i je vynikající auto na toto, protože i v normálním komfortním režimu prostě vyrazíte dopředu, zařadíte se kam potřebujete, nebo když vás někdo dojede, potřebujete zrychlit, stačí opravdu udělat tohle a prostě máte tam 140 km za hodinu. My to za chvilku ještě vyzkoušíme, to zrychlení z 80 na 140. Si můžeme možná vyzkoušet těch 80 na 140, já se vrátím tady do toho pravého, ale jak říkám, dneska to nebude úplně ideální. Dáme si režim Sport nebo Sport Plus. Převodovku si dáme do manuálního režimu, 80 km za hodinu, 3, 2, 1, teď. Máme změřeno, nebudeme to pokoušet, opravdu to nebudu pokoušet tady na tomhletom sloupci, nebo respektive na tom vodním filmu, který je na dálnici D1 nebo D47 směr Olomouc. Radši končíme tuhletu vsuvku. Já bych ještě zhrnul to, co jsem zažil na dálnici, vynikající aerodynamické odhlučnění. Velmi dobře si auto poradí kompletně i s odhlučněním od motoru. Ta kabina je prostě tichá, nicméně největší problém asi mám s tím odvalováním těch pneumatik, které tady jsou. Ale myslím si, že pokud řidič zvolí nějaké pneumatiky třeba s nízkým valivým odporem, s menší hlučností, tak bude naprosto spokojen. Další věcí je velmi dobrá, ostrá, rychlá reakce motoru a převodovky. Pokud potřebujete vyřešit jakoukoliv situaci, tak to není problém pro 440. Dokáže to udělat velmi bryskně a vy se tak cítíte v daleko větším bezpečí, protože máte tu aktivní bezpečnost právě díky silnému motoru zajištěnu. Zkoušeli jsme i zrychlení z 80 na 140, tabulku, finální tabulku ještě tady vidíte, ale berme to s rezervou, protože 440i zrychlí pravděpodobně ještě lépe a rychleji než toto měření, které proběhlo na mokru. Vracíme se zpátky tedy a budeme pokračovat v podstatě posledním tématu a to je noční život tohoto auta. BMW 440i je vybaveno konkrétně tento kus laserovými světly a my si je vyzkoušíme opět na dálnici a uvidíme, jak svítí a jak se dokáží adaptovat na třeba souběžně jedoucí nebo protijedoucí provoz. Pojďme na to.
Nacházíme se na frýdecké dálnici nebo rychlostní komunikaci a vyzkoušíme si, jak svítí laserová světla u BMW. V první fázi bych chtěl upozornit, že nemám puštěná ještě automatická světla, která vlastně potom si řídí sama ten světelný tok, ale není to žádný problém. My si je pustíme. Teďka momentálně jsme ještě v režimu tlumených, a teď už jsou automatická teda zpátky. A jak vidíte, tak docela hodně vysvítili tady tu pravou část. Teďka znovu jsme na úrovni klasických tlumených světel. A uvidíme, co to udělá. Jdeme 120 km za hodinu. A BMW opět stlumilo svá světla. Teďka zase vysvítilo tu pravou část. Pravou část té vozovky, pokud to vidíte. Opět máme, jenom upozorním a doplním, že máme nastavené parametry kamery úplně stejně jako u všech ostatních aut, aby podmínky byly stejné. A já právě chci poznat, jakým způsobem funguje 440 v tom režimu automatických světel na dálnici. Určitě to poznáme i podle toho, jestli na nás začne někdo blikat nebo nějakým způsobem upozorňovat na to, že máme zapnutá dálková světla, ale zatím to vypadá, že 440 svítí doprava, ale tu levou část nechává vysvícenou těmi tlumenými světly, aby neosvětlovala okolní provoz, tedy protijedoucí vozy. Takže trošku zvýšíme rychlost. Zase, pokud vidíte, tak nám vůz osvětlil tu pravou část velmi výrazně, až do hodně velké dálky, bych řekl. Jo. Teďka bych to typoval někde na úroveň 250-300 metrů jako dopředu svítí velmi, velmi výrazně. A já jenom mám obavu o to, aby neosvětlila to auto, které jede přede mnou, ale nevypadá to tak. No a my si vyzkoušíme, protože tady už je zúžení, tak pojedeme na okresní cesty a vyzkoušíme si na to světla i na okreskách. Původní varianty těch laserových světel u BMW byly nastaveny tak, že se ta světla rozsvítila pouze při minimálním provozu a při rychlosti nad 130 km za hodinu. V tomto případě by se podle majitele měla rozsvítit už dříve a vysvítit tak vozovku od 60 km nahoru. Tak, teďka máme tady 81 km za hodinu a 440 vysvítila protijedoucí vůz. Nějak mi to přišlo, že tam jako hodně dlouho svítila, ale evidentně to nebylo jako špatné, protože protijedoucí řidič nás nějak neupozornil na to. Říkám záměrně nás, protože na zadním sedadle sedí majitel tohoto auta dneska teďka se mnou. Tak, další věc, opět BMW velice rychle poznalo, že jede auto proti. A jsme v obci a mě by zajímalo, jestli uvidí v podstatě kamera auta, ano. Jo, velice důležitá informace, pokud většina těch automatických světel takhle funguje, pokud vidí pouliční osvětlení, lampy, tak většinou stáhnou ta světla. Samozřejmě potom záleží i na rychlosti, kterou jedete, ale velice důležité taky je, aby v obci ta světla nesvítila dálkově. Tak, teďka tady máme další rovinku, uvidíme, jak na to bude reagovat. 440 opět rozsvítila světla a snaží se vystínovat tedy ten průběžně jedoucí provoz a říkáme proti auto. Zatím v pořádku, si myslím teda. Buď jsou ty řidiči extrémně tolerantní, anebo ta světla fungují opravdu na jedničku. Tady kamion. Vidíme. Tak. To je zajímavé, to jsem dlouho už neviděl. Opravdu to svícení probíhá až do poslední chvíle. A když už je vidět, že se dostává ten paprsek světla směrem k tomu autu do té kabiny řidiče, tak to zhasne na poslední chvíli. Ale evidentně jsme to, ten kamion ani ta auta předešla, nevysvítili, nebo nenasvítili.
Dobrá, takže zhruba jste viděli, jak funguje osvětlení v BMW 440i. Loučím se tady z téhleté noční vsuvky a půjdeme se podívat na závěr testu BMW M440i. No, co říct si závěrem k BMW M440i, dá se říct v exkluzivním testu na českém a slovenském YouTube. Je to auto, které má kontroverzní design a je třeba si na to zvyknout. A je třeba taky říci, že to není design, který by byl úplně nový. BMW se vlastně vrací k tomu designu, které mělo třeba ve 30. 40. letech, kdy ty ledvinky byly vertikálně a ne horizontálně. Je jasné, že si na to lidé budou muset nějakým způsobem zvyknout a buď se vám tohoto auto bude líbit, anebo se vám nebude líbit. To prostě je tak asi u všech aut, ale rozhodně BMW není výjimka s těmi velkými maskami. No ale toto auto na design nejezdí. Pod kapotou se skrývá lahodný šestiválec, který já jsem třeba zkoušel v modelu X540i. Tam byl naladěn na 250 kW, tady jich máte 275, tedy 374 koní a 500 Nm. Což zajišťuje tomuto autu velmi dobrou dynamiku. Hlavně třeba na dálnicích, pokud potřebujete vyřešit nějakou situaci, někdo se vám lepí, tak jak se říká, na zadek a podobně, tak vyrazíte, vyřešíte tu situaci velmi rychle, protože to auto společně s 8-stupňovou převodovkou prostě na to má. A velice mě překvapilo i na okresních cestách, kde je rychle, až velmi rychle, velmi taky maskuje svou rychlost, teda musím říct, když se podíváte na tachometr a zjistíte, že jste absolutně nelegálních rychlostech, ale máte pocit, že jedete do těch 90, tak si řeknete, jako to je něco, co se opravdu posunulo oproti těm původním třeba BMW někam úplně jinam. Ale zároveň možná se tady z toho vytrácí nějaká taková ta přirozená obava nebo ten strach z toho, co se stane, když to zatočíte volantem jinak nebo když přidáte více plynu. Protože xDrive v tomto autě společně se všemi asistenčními systémy funguje na jedničku s hvězdičkou. Takže může to být lehce syntetické, ale pozor, vy si můžete přes xDrive nastavit, že velká část výkonu jde na zadní kola a potom už to opravdu je fakt bestie. Když si vypnete ESP a když si dáte režim Sport Plus, tak to auto funguje úplně jiným způsobem a pak si myslím, že je dobré se buď dobře pojistit, anebo být velmi dobrým řidičem. My jsme si vyzkoušeli také světla, ta svítí nádherně, prostě tohleto auto funguje tak, jako jsme zvyklí u těch BMW posledních let, kdy adaptivní světlomety prostě odvádí svou práci velice dobře. Ještě bych se vyjádřil k interiéru. Já, jak možná víte, nejsem moc příznivcem, jako, nebo nebyl jsem příznivcem interiéru BMW, protože když jsem si kupoval své auto v roce 2012, tak ty interiéry vypadaly úplně jinak než dneska. BMW šlo takhle nahoru, o 100%, o 150, 200% nahoru. A když se podíváte na cokoliv v tom zpracování interiéru, tak všechno je pevné, nic nevrže, všechno funguje tak, jak má. Takže zase je to něco, co odstranili. Takže nějaká chyba tam byla, odstranili a tím pádem se to auto stalo, dá se říct, téměř dokonalým autem. Dokonalým ve smyslu své střední třídy, nehledejte tam nějaký úplně super luxusní komfort akustický, jako třeba sedmičkovém Bavoráku, ale v rámci té střední třídy je to na velmi, velmi vysoké úrovni i na poměry prémiové kategorie aut. To je asi všechno, co jsem vám chtěl říct dneska k testu BMW 440i. Doufám, že se vám ten test líbil. Já bych chtěl ještě na závěr poděkovat velmi důrazně a za velkorysost majiteli a s příštím videem se těším. Na viděnou.